čepici jste si zkusil a pojďte si ještě zkusit rukavice. Rukavice se ještě pojďte zkusit. Tak co, jsou vám? A pojďte si ještě zkusit ten bederní pás, ten taky dobrý. Nechci už to hrát. Já už to nechci hrát. To přijde hrozně moc. Já už nechci. A to bude rozkrkat první obliče. Proč mi to vzali, to nechci hrát. Stačí! Konec? Konec! Já to snad nedám. Škoda! Ty vole, zkusy, jaký to je, ty vole! Jaký to je? Vylečím taky, jestli to zkus, jaký to je, ne?